Hrad a zámek Frýdlant si připravil na konec letních prázdnin opravdu speciální prohlídku. Lidé úplně poprvé nahlédli do jeho sklepení. Sklepení je skutečně zpřístupněné úplně poprvé. A proč jsme se tak rozhodli? Protože jsme chtěli, aby lidi vlastně viděli z toho zámku i hradu všechno. A to sklepení bylo to poslední, co veřejnost ještě neviděla. Je to v podstatě dochované na hradě gotické sklepení a tady na zámku s jednou renesanční stěnou. Je to spíše sklepení z 18. století. Lidem bylo zpřístupněno jak sklepení hradní, tak zámecké, které se nachází pouze pod kastelánským křídlem. Během celého roku se v nich udržuje stálá teplota kolem 10 stupňů Celsia. Třeba u nás na hradě je sklepení postavené vlastně ne v zemi, ale nad zemí. Je postavené na skále, takže ono je to ta základna pro ten hrad. To bylo hrozně důležité. A zároveň na hradě to sklepení sloužilo i třeba k uložení potravin, nebo byla tam stříbrnice, to bylo k uložení cenného nádobí. U toho zámku, tam to sklepení je už vlastně pod úrovní nádvoří, takže ono je i vlhčí, ale zase je to prostě základ. Prohlídka byla oživená o divadelní představení, která lidem nastínila historii Frýdlantu. A všechno bude určitě původní. A všechno navíc nevyužité. Protože Valštejn sám toto panství příliš mnoho nevyužívá. Návštěvníky přivítala Kateřina z Hradernu a ve sklepení lidé mohli zhlédnout tradiční hru v kostky, díky které musel poražený pekelník zorat Čedičovou skálu pod hradem. Nyní mě zajímá, jak se rozhodl hradní pán. Sedím, Svoruši. Ovšem, pokud prohraješ ty, tak mi zoráš hradní skálu tak, že bude připomínat barhany. Stejně prohraješ. Lidé nahlédli také do hodovní místnosti rytířského sálu a nemohla chybět ani zámecká kuchyně. K té kuchyni je otevřené další místnosti a to je bývalá lednice. Do těch dveří se dával led a tím pádem se tam udržovala velice nízká teplota. A jako každý hrad má svůj poklad, tak konečně i ten frýdlantský. Návštěvníci během prohlídky objevili truhlu s nesmírným bohatstvím. Teda. Ty jsi nám zachránil normálně celou zámeckou pokladnu od dluhu. Po bližším prozkoumání se ale došlo k závěru, že je vše falešné, respektive čokoládové. No což, i ta je pro někoho zlatem. A nálezci, jak je zvykem, připadla část pokladu. Pro Frýdlantsko EU Tereza Valchová.